Dámy a pánové, zdravíčko u našeho dalšího dílu ze hry NHL 21 v kariéře bije pro Zagolmana. Ačkoliv se mi to špatně říká, hodně těžce se mi to nese přes srdce, je dost vysoká pravděpodobnost, že tohleto je poslední díl této sezóny. S tím, že poté nás možná bude čekat ještě jedna, ale samozřejmě uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Jako pořád můžeme dnešní zápas vrátit, pořád to může dopadnout jinak, pořád můžeme zvítězit, ale kdo ví? Každopádně, já jsem tady ten nervózní, já jsem tady ten, kdo se dneska cítí opravdu špatně, jsem unavený, není mi úplně dobře a myslel jsem si, že dnešní epizodku zabodnu, ale vzhledem k tomu, že jsem právě vypil litra půl džusu na posezení, tak jsem mi takový trošičku hyped, takže je dost... Nic, jsem zase tak trošičku mimo, takže jsem řekl, hej, že to aspoň vyzkouším, zkusím to trošičku využít, no ale mám tady zase další požadavky na čestné pozdravení přímo ve videu. Jedno tady máme pro Tomáše Mošničku. Tomíku, zdravím tě, doufám, že se ti to bude líbit, pořádně drž palce, ať to tam dneska vytáhneme, protože hej, nám přeci jenom poprvé v celý týhle playoff sérii teče do bod a doslova už se dá říct, že se koupem, protože nám už chybí strašně málo, aby jsme do té vody zahučili úplně a ztratili se v hlubinách. Na druhou stranu pořád je zde ještě šance, že jak se držíme toho pomyslného mola, že se ještě zvládneme vytáhnout nahoru a nakonec i vylíst na samotný kopec, kde na nás čeká Stanleyův pohár. No a druhý pozdrav tady máme pro Gamblera, jež už nás taky sleduje pěkných pár měsíců, tuším, že to je 8 nebo 9 měsíců, takže díky ti za podporu, doufám, že se ti budou videa líbit i nadále a jo, doufám, že i z dneška budeš mít ty radost, že se zadaří. Mám takový pocit, že vás bylo víc, kdo si přál pozdravit ve videu, za což se omlouvám, ale já jsem koukal do komentářové sekce a buď to jsem úplně slepej, anebo mi prostě přijde, že spousta komentářů zmizela, protože vím, že bylo spousta žádostí o pozdrav a najednou jako kdyby to zmizelo, jako fakt jsem mohl najít jenom tyhle ty dva, já nevím, jestli jste po sobě komentáře mazali, nebo jestli YouTube nějakým způsobem zase blbne, protože vím, že něco takového už jsem tady měl, takže se omlouvám a hold okamžitě, jak mi se ho napíšete, tak já už si budu dělat seznam, takže při nejhorším pro příští video, ale tak dneska se uvidí, jestli tohle je finální z dnešní sezóny, nebo naopak to bude další. No a ještě jedno extra speciální poděkování, stejně jako v minulé epizodě pro mého velkého donátora, který mi opravdu udělal neskutečnou radost a to je Stáňa Lachnic. Takže Stando, stejně jako v minulém díle, ti ještě jednou strašně moc děkuju. Aby si někdo nemyslel, Standa už neposílal další peníze, hlavně ať to nepřehání, pozor. Jo, i kdyby tohle byla úplně jediná částka, tak jako to byla astronomická částka. Ale chci jenom takhle Standovi poděkovat ještě jednou navíc, protože si toho opravdu strašně moc vážím a nevím pořádně, jak za tady to adekvátně poděkovat, je to něco, s čím se setkávám poprvé a mám z toho jako fakt hroznou radost, hrozně mě to potěšilo a hodně mi to i pomůže, protože nebudu lhát, jako jestli fakt uskutečním veškerý ten upgrade, co mám v plánu, tak se z toho absolutně zblázním. No, já nebudu zdržovat a my se do toho pokusíme rovnou vrhnout. A uvidíme, protože hej, všichni musíte povinně držet palce, protože já jsem nervní, jak to jenom jde. Pádně měli jsme tady ještě jeden požadavek a to bylo, že tuším Jix, nebo jak to bylo, já se omlouvám, že tvoje jméno si nepamatuju, já jak na to přímo nekoukám, tak nevím a není to zrovna úplně jednoduchý jméno na zapamatování. Vím, že tuším předchozí nebo předminulou epizodu jsem tě zdravil. A teďka jsi si přál, abych dal alternativní drezy, současný alternativní drezy, tak to pro tebe klidně udělám, protože jak můžeš vidět, my máme klasickou bílou, zatímco St. Louis bude mít takhle pěkně světle modrou, takže tady nebude vůbec žádný problém s tímhle s tím a myslím, že by to mohlo být v pohodě. Doufám, že to ale St. Louis přinese smůlu, protože jestli jim to přinese štěstí,
jestli to přinese štěstí, tak tahle ta prohra jde na tvoji hlavu. Tahle ta prohra jde na tvoji hlavu, jako nebudu hlát. I kdybych pustil 10 gólů, tak prostě hej, je to na tobě. Výborně, já jsem fakt strašně rád za to, že tahle ta, že se ta hra ještě snaží mě dostat pod ještě větší tlak. Já si vůbec neuvědomuju, jak strašně je tu důležitý zápas totiž vlastně. Ne, já si to vlastně vůbec neuvědomuju. Vůbec to není něco, pro co náš hráč celou dobu spěl, kvůli čemu se narodil, proč celý život trénoval. Proč prostě jedeme takovej tryhard. Prostě k čemu všechny ty zápasy směřovaly. Jasně, jasně, já to fakt nevím. Ne. Tady nám to hezky ukazuje, že tu Karask má mnohem lepší úspěšnost zákroku než my, že ačkoliv má jenom jedno čistý konto. My máme pick na 3 a přesto nemáme ani 90%, protože prostě v poslední době chytáme neskutečnou tušku. A jsem jako na sebe za to hodně, hodně naštvaný. Každopádně nevím, jestli... To jsem pěkně zazděl. Každopádně nevím, jestli jsem to ještě říkal, ale pokud všechno dobře vyjde, ještě se povede něco nazbírat, tak bychom... Nebo tak bych mohl snad už notebook, pravděpodobně to bude notebook. S Ryzenem, mám právě vyhlídnutý s Ryzenem 7, RTX 3060, 16 GB RAM, 1000 SSD, nebo 1 tera SSD, chcete-li, diskem, a myslím si, že jako by to bylo adekvátní, by to mohlo stačit aspoň se na 3-4 roky a během toho bych asi spořil na nějakou větší pořádnou mašinu, protože já prostě nebudu schopnej teďka dát prostě třeba nějaké 60 tisíc, jako z několika důvodů, i protože tady jsou prostě věci, které ještě mě čekají dál za úpravu. Výborně, máme první zákrok, který se mohl hodně, hodně zvrtnout, ale to se naštěstí nestalo. S tím, že jsem koukal na... No, koukal. S tím, že jsem teďka i pořizoval rameno pro monitor, aby se mi tady vytvořilo více místa na stole, protože přeci jenom já mám 32 monitor od ALCčka. Výborně, výborně, dobrá práce obrany, skvěle, skvěle, tohoto se mohlo pěkně zvrtnout, jak už jak říkávám stále. Wow, tak tohle to byla krásná akcička. Tohle to byla krásná akcička. Wow. Nádherná práce, pánové, nádherná práce. Wow, nádherný zasunutí. Tady tu Karask to měl opravdu sakra náročný, tady jsme se krásně rozestavili. Tohle to bylo jako fakt hezký, tohle bylo fakt pěkný. Tady si to doufám říct, že to byla možná jedna z nejhezčích akcí, kterou naši spoluhráči jako předvedli. Nádhera. Nádhera, ještě na hostující půdě. Krása, krása, tohle to jim pěkně srazí hřebínek. Já koukám, že tady máme tentokrát opravdu hodně fanoušků, kteří minimálně se s námi teda mohli přijít důstojně rozloučit, protože přeci jenom tahle série, musím říct, jako že jsme ji jeli opravdu pěkně, s tím, že teďka uvidíme teda, jak to dopadne, ale jako zatím pro nás dobrý a uvidíme, jestli se potvrdí pravidlo, že prostě v bitvě se St. Louis New York Rangers nebo St. Louis Blues New York Rangers prostě do prvních skóru je ten vítězí. Uvidíme, jestli tohle pravidlo bude i nadále platit. Ale abych to dořekl ohledně svého setupu, tak aby mi tady vzniklo víc místa, což je fajn, to je i na budoucnost, protože jestli pak tady bude i to nový PCčko, tak to by právě bylo napojený právě na ten monitor, byl by hezky zasunutý vzadu, nebo jako takhle, ne na všechno, třeba na lolko bych tenhle monitor fakt nevyužil, to si občasně prostě zahraju rád, prostě taková moje neřest, ale jako je to fakt, že tam třeba já nevím, za týden nějakých 5 her a to je úplný maximum, jo, jinak úplně nemám moc času a no taky to natáčení bere dost. A jakmile budu zdravý, tak zase začne trénování a tak dále, takže možná, že to opadne, ale... Jo, no říkám, aby tady vzniklo víc místa, já minimálně bych tady mohl dělat i jiné věci, že jo, protože nějak ten stůl na něm není vůbec co dělat, protože je kompletně napichovaný elektronikou. A pak právě bych chtěl i nějaké to příslušenství k němu. Ideálně, aby to pěkně i ladilo do toho celého setupu, tak jsem právě scháněl pokud možno černobílou klávesnici ještě nejlépe s nějakými lehkými modrými prvky. A mi o velku jsem našel KDA klávesnici a samozřejmě i myš.
od Logitechu, která jako si myslím, že to by byl ideální set, který by k tomu i vypadal jako fakt pěkně. Hlavně i funkčně by mohlo být opravdu fajn. A i mě by se to jako mnohem líp párovalo, protože mám reproduktory od Logitechu. S tím, že jediný, co by to pak kazilo, by byly sluchátka, které mám taky v plánu od SteelSeries. A ty chci hlavně kvůli konzoli a pak i samozřejmě PCčku, protože ty, co mám teďka od TCL, jsou prostě laciný šunty za 300, který jsem prostě kupoval jenom proto, že ty sonky mi odešly po, já nevím, 4 letech používání. Že ty už na to měli právo a nebylo to jako, že by odešel zvuk. Rok se prostě utrhl sluchátko, já jsem si je nešťastně sundával a nějak se mi to asi chytlo a prostě to najednou prdlo. Tady to bylo zajímavý, jak tam zkoušel danglovat obránce. No ale jak říkám, tohle to už je asi konec, no i když ještě poslední věci a to je, že vzhledem k tomu, že by byla už konečně možnost používat i to Elgato, kdyby se i lépe pracovalo se zvukem a nestalo by se mi to, co se mi stalo minulou epizodu, protože tam by se můj zvuk nahrával bokem, ne přímo do hry, tak právě jsem chtěl i nový rameno od Elgato, takový to stolní, co jako jede přímo těsně nad stolem. To je něco, co by se tam perfektně vyjímalo. Měl bych tady za sebou něco větší prostor, neměl bych tady tuhle tu ohyznost. Mohl bych používat ten lepší mikrofon a samozřejmě k tomu ještě novej popfilter, nejspíše přímo od Blue, ať to mám v kompletu, ale taky to není úplně levná záležitost, takže jako když odečtu komp, tak mě ještě nějaká ta investice cca 10 000 plus čeká, takže ono to není fakt jako úplně levná záležitost. Pak by to bylo hotový a je dost možný, že bych na to i udělal video celkově na ten svůj, řekněme, little setup nebo mini setup, na který jsem teda už teďka v tomhle jsem stavu momentálně hrdý, kdyby byl teda zájem, ale uvidí se, jak se to postaví, jestli se to vůbec postaví a tak dále. Každopádně už o tomhle tom nebudu mluvit a budeme se čistě tady věnovat hokeji, protože to je samozřejmě důvod, proč tady jste a nechcete poslouchat jenom vylejvání mého srdéčka ohledně toho, co mám ještě v plánu, protože hej, to je neskutečná závislost, tak je to úplně moje první stavění setupu podle mě. Tak nebudu lhát, ale furt vidím, furt si představuju, co bych tady vylepšil. A je to hrozná závislost, nejhorší na tom je, že mě to baví. A u některých věcí si i připadám, že je chci koupit jenom proto, aby mi vznikla nová kabeláž a já zase vymýšlel cesty a způsoby, jak to schovat, jak to skrýt, protože fakt jako neříkám nic, mě to baví. Mě reálně baví válec a pod stolem, to zní hrozně. No jak říkám, budeme mlčet, každopádně 5-2 na střely. Docela jako čučím, že jsem vystřelil jen dvakrát, já bych jako si troufl říct, že my jsme měli teda víc zákroků než jenom dva, ale budiš, už jsem se chtěl chválit, že jsme pěkně odchytali první třetinu a místo toho my jsme měli jako i docela štígro, že možná i naši chlapci chtějí vykompenzovat ten minulý zápas a dát nám právě, že nějaké lehké soustíčko, možná dokonce, nebudeme to zakřikávat, jo, každý z vás, kdo tu playoff sérii sleduje, pokud možno od počátku, tak asi ví, na co jsem se snažil narazit, ale vždycky se to povedlo, jakmile jsem to nedělal, takže už teďka jsem to možná pokazil, ale samozřejmě uvidíme, máme před sebou ještě 2/3, já bych rád, aby se nám podařilo ještě pár fíků Tukově hodit hezky do sítě, aby jsme z něho udělali úspěšného rybáře. Protože jako, jak říkám, minule jsme dostali opravdu strašně a mě to se sakramensky mrzí a já bych rád dneska, aby jsme zvítězili s nějakou pohodou, s nějakou lehkostí. Na druhou stranu zase bychom se nemuseli vystřílet, protože jako jo, kdybychom se teďka dokázali z té vody zachránit a pak pohořili v příštím zápase, tak sice jako fajn, pěkný comeback, ale v podstatě k ničemu, no, tady jsme utěsnili prostor, ale mohlo to být nebezpečný, Radulov se opravdu snaží na nás za každou cenu dostat, opět se snaží nám vykřesat nějaké ty goly, já už doufám, že už vykřesal veškeré své štěstí, protože předešlá dvě utkání, to tam měl pěkně, tyjo, krásnej dvojtej bodyček, krásně ho tam zbourali Palmieri, přihrávka, ale ne, já jsem byl připravený, tady v klidu rozehraju, to už se vyváží, jo, výborně. S tím, že i možná ve 22. dneska, by the way, v 7 hodin je stream od EA. Výborně, tady mi obrana pomohla. I když si myslím, že bych to měl, protože jsem počítal s tím, že on to přetáhne na druhou stranu. A ještě budeme mít přesilovku, to je jedině dobře pro nás.
když já jsem se nestihl došourat ani na střídačku, což ale ve finále nevadí. Což ale ve finále nevadí, hlavní je, že máme přesilovou hru. Ale dneska je stream z EA, což možná budu i dávat nějaký to storyčko na Instagram, kam se 100% přidejte, máte to dole v popisku, protože brzo možná i budu dát ankety ohledně toho, co budeme natáčet a bude se to pravděpodobně i týkat nových NHL, pokud teda nebude nějaké zklamání a doufám, že se o tom i bude něco říkat. Smrťáček, za což mu děkuju, jako fakt děkuju. Mi poslal i nějaké materiály ohledně toho, co by tam pravděpodobně mělo být, co je v plánu. A Ježíši Kriste, bylo to opravdu zajímavé počtení, no. Tady Tyler Bouzek měl docela jako slušnou šanci, obránce mu krásně předal kotouč, kompletně to zazdil, nezlobím se, možná, že to bylo spíše nahození než střela. Mně to přišlo, jako kdyby to neměl úplně srovnané na holi a pak prostě se to snažil tam lupnout, zavřel oči a doufal, že to tam nějak padne a místo toho to jen tak zdáli, zamávalo bráně. Ale nevadí, že smrťáčku, ještě jednou ti děkuju, protože tohle je moc fajn. A psal se tam i něco o next gen verzi, že by to mělo být něco, řekněme, něco luxusního, že by to mělo být o stupeň víc, ale všichni známe EA, jo, který prostě hypujou svoje změny a jo, ve finále to není nic moc, ale třeba se EA, jako takhle, jestli fakt reálně tam si na tom zamakali, bude to za to stát, tu hru to pozmění hodně, já se klidně EA za tyhle ty svoje výroky omluvím a budu jim samozřejmě imaginárně líbat ruce, jo, protože já sám za to budu rád, já mám jako celkové série NHL rád, já zbožňuju hokej, takže já rozhodně nebudu proti, pokud jako něco takového bude. Teďka je FIFA, tuším ve slevě, 21, jak jsem přemýšlel, že bych si jen tak pro sebe for fun koupil, zase si dal tak jednu, dvě sezóny za brankáře, protože já to tam dělám. Ono je to úplně jiný chytání, ale není to úplně tak špatný a kolikrát to umí být, je docela zábava, hlavně to je i něco, na čem jsem v podstatě začínal, protože já jsem prvotně chytával FIFU, 13, 14 a pak mi kamarád přenechal právě NHL 13. Tam jsem měl asi 4 gólmany, tam jsem doslova začínal chytat. A pak jsem se úplně zamiloval do 14, protože tam to byl opravdu velký rozdíl a to mi taky přenechal kamarád, když už byly 15, protože si je kupoval tak též v té době ještě na PS3. Takže tam neměl v podstatě žádnou změnu, jenom možná byla trošku lepší grafika, bo nám to možná jenom přišlo, že asi si trošičku upravili svícení a to bylo jediný, ale do 14 jsem se fakt jako zamiloval, protože ty byly fenomenální, tam bylo to Live the Life, takže jste měli alespoň nějaké, sice Lidl rozhovory, ale byly tam možnosti reklamních kampaní, viděli jste, jak stakujete peníze, jo, mně se líbily i ty animace, kdy třeba se už hráči začínali prát před vaší branou, když do vás někdo navážel, jako wow! Wow, Justin Williams už druhý gol dnešního utkání, Justin má dneska formu. Justin se dneska opravdu dobře vyspal. Sice si nestihl upravit účes, ale to vůbec nevadí. Protože evidentně si dokázal dokonale namotat tejpu na hůl. Pásku, já jsem teďka nevěděl, jak je to v češtině, pardon. Justin evidentně skvěle namotal dneska pásku na svou hůl a evidentně se to vyplatilo, když už si neupravit háro, přeci jenom bude ho dávat pod helmu. Tak alespoň tohle sto, protože dneska to tam opravdu skvěle střílí. Nebudeme si lhát, dostává skvělé přihrávky, ale dokáže trefit ten prostor, dokáže najít ta místečka u Tukiraska a krásně tam sazovat, takže hej. Já jsem jedině rád a výborná práce, Justine, výborná práce a teďka už jsem si říkal, jestli tam náhodou nebude hat-trick a on to byl ještě ve finále Panarin. Kdyby to byl Justin, tak ho určitě propálil, ale ne. Panarin střílel krásně, sice mi to připadalo, kdyby to bylo spíše do prostřed brány, sice k tyčce, ale prostřed, ale to vůbec nevadí, bylo to velice pěkně trefený. Tukarask měl velice pěkný přesun na nezrovna jednoduchou situaci, takže gratulka, jako krásný zákrok a my si dáme oslabení a sakra. Já se chci jenom podívat za co, protože mě to docela zajímá, co se stalo. A já jsem tohle co neviděl. Jako přesně chci vidět celou tu situaci. Tripping?
Jo, hrubost, jo. Jako, nevím, nevím, jako něco takovýhohle pískat v playoff, ještě ve finále, jako nevím, nevím, nevím. Nevím, mě to docela jako nepřišlo úplně až tak hrozný, ten hráč měl kotouč. Jako narval ho na ten mantinel docela hrubě, ale myslím si, jako, že v playoff něco takového pískat už jako... Ještě jako obzvlášť, jak říkám, ve finále není úplně třeba. Justin, doufám, tam ten hattrick završí, i kdyby do prázdný. Ale jak říkám, no tohle se mi přijde takový trošičku jako moc, v základní sezóně jako beru, ale... Zrovna jako tady ve finále. Dobrý, máme zákrok, výborně. A máme další. Máme další, je tady spousta modrých. Takže nebudu rozehrávat, nebudeme riskovat, že některý z avatarů by dostal kotouč na hůl. Ne, ne, jako ani náhodou, dík. Ne, dík. Výborně, máme vyhrané buly, krásně vyhozeno. Sice Jendl zpracovává, ale získali jsme alespoň trošku času pro sebe. Radulov teďka možná vyzkouší sám na sebe, protože, no jasně, že jo, a pěkně do protipohybu, že jo. Typicky po Radulovsku. Ne, dva, už jsem selek. On to vyhodil tak do těch diváků, že už jsem viděl, jak si dáme ještě dvojitý oslabení. A to by bylo něco, jako z čeho už bych opravdu nebyl nadšený. Výborně, další vyhrané vazování, pojďme to hlavně vyhodit. Krásně, krásně přihrál na Foxe. By the way, Fox, samozřejmě trofej za nejlepšího obránce, že jo? Čest pro nás, alespoň teda v realitě. Nevím, jako jestli, nevím, jestli něco nezíská nikdo z Rangers i... Nevím, jestli z Rangers nikdo nezíská i nějakou trofej. To uvidíme potom, se pak samozřejmě podíváme po konci playoff, což samozřejmě může být dneska. Jako pořád neříkám nic, že jo? Pořád to nevyluzuju, nechci to sice zakřiknout, ale stát se může ledacos. Tam se daří vyhodit tak nějak na půl. Výborně, máme další zákrok. Já jsem to viděl, já už jsem to přesně věděl, já už jsem to přesně věděl. Tak těsně před koncem oslabení. Já už jsem to viděl, jak jsou tam rozmístěný a už jsem si říkal jako... Tohle není jako úplně dobrý, no. Tohle není jako úplně dobrý, tady se něco pokazí, tady se něco zvrtne. No a tady prostě ten hráč chyběl, no. Tady prostě ten hráč navíc chyběl a Neburula, doufal jsem strašně moc dneska v to čistý konto. Opravdu hodně jsem v něj doufal. A Ryan Getzlaf si řekl, ne, dneska ne. Dneska ne, takže budeme mít možná ještě teda ten další zápas a uvidíme, no. Koliká tato byla střela? Sedmá střela, teprve sedmá střela. Ale jako krásně umístěný. Já se jenom chci podívat, jestli... Já jsem ani nebyl pomalej, já jsem tam byl jako relativně ideálně, tam jako fakt ten golman, kdyby natáhl ruku, já jsem se nechtěl přesouvat s kluzem, což byl možná ten problém, protože já jsem si nebyl jistý, jestli to právě projde tady na hráče přede mnou přímo, na Radulova, a nebo na Getzlafa, protože kdyby to bylo na Radulova, tak mě stačí jenom jít do rozkleku a mám to pokrytý. A vím, že bohužel to šlo na Getzlafa, Getzlaf je trošku dál, připravený, pěkný one timer, hezky posazený. Jo, jako pěkně k tyčce. Těžký pro mě, jako fakt těžký, škoda. Škoda, velká škoda. Škoda, že mu ta střela trošičku nesjela, netrefil tyč, to by jako opravdu pro mě bylo takové menší probuzení, ale... Může nás hrát aspoň na srdíčku, že pořád máme to vedení ve svých rukách, ale zase zbývá pořád 23 minut. Zbývá 23 minut a tohle se prostě děje. Mohl jsem to chytit, ale nebudu lhát, jako tohle jsem prostě mohl chytit, takže to vnímám jako svůj gól. Ano, ten hráč mohl být pokrytý, ano, mohl se to tam vyřešit lépe s obranou, ale já nemám důvod teďka hanit, já jsem tohle fakt mohl chytit a je to něco, co i chytáme. Je to něco, co jsme kolikrát už vychytali. Vychytali jsme i horší věci. Takže... Tohle to beru na sebe. Tohle jako fakt beru na sebe. Byla to moje čistá neomalenost a nedostatečná pozornost. Já jsem se prostě koukal po hráčích trošku později, ale... Wow, a velice brzy získáváme opět zpět náš dvoubrankový náskok. Pánové, výborně, Tommy DeAngelo. Výborně. Naše hlavní postava z Mafie jedničky pro pamětníky, že jo, pokud teda jste nehráli remake, ten jsem si zahrál taky a
byl to takový krásný výlet do dětství, by the way mám z toho platinovku, protože jako fakt dobrý, ale sbírat potom ty kolekty byly, to bylo čistý utrpení, jako to fakt bylo čistý že se nemůžu mluvit, to bylo zase čistý utrpení. Ale jako pěkně to mi, sice teprve druhý gol v playoff, ale jsem na tebe hrdý, protože kdy jindy si vybírat ty své góly než playoff. Kdy jindy tam sázet ty góly než playoff, lepší příležitost už nebude, takže výborná práce, nádherný průstřel. Tuka to mělo opravdu těžké, protože zase velká clona a já jsem jedině rád, že si můžu dovolit pustit ještě jeden gól. Ne, dělám si samozřejmě srandu. To si děláte srandu, ne! Ne, další oslabení, už ne! A už nechci! Už to zase začíná. Výborně. Ale jako tam by nic asi nestihli, to by musela být jedna hodně rychlá prudká střela. 18-7. Jsem šťastný z toho, že poslední střela v mojí bráně je gól. Z toho mám jako fakt hroznou radost. To je něco, co golmana vždycky potěší. A hlavně jako když bych věděl, že bych vychytal dvě třetiny, jako takže. Takže je fakt super, no. Hlavně budeme muset zase bránit, tohle to St. Louis trošičku možná nakopne, fanoušci samozřejmě se snaží pozbudit své mužstvo. Výborně, nádherně tam natáhl tu vyrážečku. Ale tak, no tak. Ty one-timery prostě z toho. Z toho středu. Come on, jako co to je? Ty kráso, jako one-timer, no, jako to je prostě sviňárna. A já mám dobrý postoj, já nestojím úplně špatně, no dobře. Není to ideál, ale tyjo, těsně pod lapačku. Máme ideální postoj, protože nám to letí na rukavici. S tím jsem nemohl nic dělat, no ale tak ono to bylo za pohybu, ještě k tomu jsme se přesouvali. Ale Ježíši Kriste. Jako je asi fakt, že já jsem už mohl být na mezikrouží rovnou. Jsem mohl být trošičku více vyjetý, ale sakra. Zase ten O'Reilly, prostě ten musí dát bod v každém zápase. Prostě si nedá si pokoj. A my jako rozhodně jdeme teda ze špatnou úspěšností domů, takže my prostě nebudeme už mít těch 90, jako asi jako těžko. Prostě jestli jsem si měl zasloužit třeba Conn Smythe, tak mám smůlu a teďka krása. Teďka jsme měli jeden moc pěkný zákrok. To už jako nám obraně prošlo a jako jak to vybojoval? Artemi, jak jsi to vybojoval? Ale jako, hej, dneska musíme naše spoluhráče opravdu pochválit, protože to vypadá, že tenhle ten zápas nechtějí zahodit. Jak můžete vidět, pokaždé, když inkasujeme, i hned znova střílíme gól. Fakt nechceme tenhle ten zápas zazdít. Evidentně, Tukovi se krásně Kotouč svezl po betonu, odrazil se Panarinovi přímo na hůl, dalo by se říct. To dokázal pěkně vybojovat a pak už to jenom uklidit. Výborná práce od Artemiho. Skvělá práce. Jako fakt mám radost a nevěřím svým očím. To je úplně jiný tým. Oproti předchozímu zápasu, jenom já prostě zase nevím, no, jako nemám ze sebe radost s tím, co předvádím v poslední době, fakt to není dobrý, jako fakt mě to štve. Ale tak co se dá dělat, s tím, že jestli dneska vyhrajem, tak příští zápas asi protáhnu časomíru, aby jsme to měli o to dramatičtější a mohlo se, řekněme, více věcí zvrtnout lomeno povíst. Jelikož si myslím, že by to mohlo stát za to. No a uvidíme přece, ale hele, máme tady ještě spoustu času. Máme sice dvoubrankový náskok, ale uvidíme.
To je dneska moje úplně nejčastější slovo, já jsem asi ještě neřekl každopádně, ale dneska tady s Pomojou uvidíme, jako by se nechumelilo. Říkám, hrozný se mnou, jako. Pojďme, pánové, pojďme, ještě tam něco nasázíme, ještě tam něco nasázíme. Tuka půjde dneska po 90%, no ne, rozhodně nepůjde, má 91%, jako on s těma fenomenální úspěšnost stále, to už moc nespadne. Radulov pěkně zlikvidován. Výborná práce, jako fakt mě to mrzí, protože dneska jsme si možná i mohli dát čisté konto. A je to Smolík, no, je to Smolík. Getzlaf nám to pokazil, pak samozřejmě O'Reilly, ten jako rozhodně si řekl, že nezůstane sticha, protože ten v každém zápase nám musí nějak zatopit, když jsme mohli mít čistý konto v prvním duelu. Kdo tam byl, aby mi to překazil? No jistě, že O'Reilly, kdo jiný? Kdo jiný? Kdo nás roznesl v předchozím zápase? No O'Reilly, jistě, že ano. Jistě O'Reilly si minimálně vždycky dá tu asistenci, ale pokaždé má alespoň ten gól. Pokaždé má alespoň ten gól. Jako nevím o zápase, kde by O'Reilly nedal gól, prostě. To je fakt taková strašná osina v hýždích. Prostě v řitní rýze, to je strašný prostě, já toho hráče začal nenávidět proti sobě. Jako klobouček mu, jakým způsobem hraje, protože se vždycky k něčemu dokáže přimotat, dokáže něco udolat pro svůj tým a rozhodně jestli vyhraju, tak si zaslouží Conn Smythe, ale sakra štveš mě, kámo, jako fakt mě štveš, neskutečně mě štveš, jako je to hrozný. Je to hrozný a teďka to je docela takový nudnej zápas, protože se tady trošku nudíme, ale Co už? Kreider zkouší, tam bych možná i jako zkusil podržet trochu déle, nebo už rovnou přihrát. Protože jste tam přeci jen byli dva vedle sebe. Ale krásně, krásně vybojovaný kotouč. Teďka obrana nepouští vůbec do našeho pásma nic. A tím víc mě štve, jak strašná díra jsem byl. Já i na jednu stranu teďka Raskovi závidím, protože on si aspoň zachytá, my tam doslova neděláme nic a prostě s tím, jakou máme úspěšnost, nám trenér zase jenom akorát schodí staty. Může nám to být ve finále jedno, protože asi půjdeme stejně z Rangers pryč, ale já jsem tam držel celou dobu ten přesun doleva. Já se za sebe tak strašně stydím dneska, ale fakt tak strašně. 11 střel a 3 góly, come on! Nedokážu být už větší díra, já to ještě zazdím ten dnešní zápas, Já si stěžuju, že na mě nejsou střely a hnedka potom půjde prostě střela a okamžitě gol. A samozřejmě, kdo jiný než O'Reilly by to ještě mohl být? No samozřejmě, že Radulov. Radulov a O'Reilly to jsou prostě hráči, kteří si řekli, že mě nemají rádi a udělají ze mě rybáře, protože budu permanentně muset vytahovat fíky ze sítě. O můj bože! Já se za sebe fakt tak strašně stydím, už jenom kvůli vám, protože si prostě říkám, že hodně z vás na mě kouká, protože chytám líp než oni, nebo že by se ode mě mohli něco naučit. A já tady pak prostě chytám takovouhle tušku. A štve mě to, protože v základní sezóně jsem chytal fakt pěkně, měli jsme nádherné čísla a teďka je to prostě ostuda. Ty první dvě, tři kola to ještě bylo dobrý. To, jako ještě to Buffalo bylo dobrý, ale jakmile jsme narazili na St. Louis, tak St. Louis absolutně zdecimovalo moji procentuální úspěšnost. Já tuším, že jsme byli pomalu na 91% a oni mě ještě udělají na 89. To je strašný, to je jako fakt strašný. Každopádně musím zatím chválit naši přesilovku, protože opravdu všechno tlačíme na bránu. Tu Karas, který měl teďka spoustu zákroků. Hráči se dostávali až k němu. A naše drzost opravdu je dneska velkolepá. A máme tady jako relativně vyrovnaný zápas, protože hádejte, kdo je díra, Hard je díra, takže jestli tenhle ten zápas prohrajeme, jestli prostě prohrajeme tenhle ten zápas, i když jsme nastříleli 4 góly, můžu vám garantovat, že v New Yorku se budou pálit drezy s číslem 15. Tam se budou pálit drezy s číslem 15, budou se věšet panáci, který na sobě budou mít dres s číslem 15, město lehne popelem, pravděpodobně, a to není dobrý. Bajerově Tio Tarasenko je top v gólech, wow. No, nebudu lhát, pomohl se mu dost, v minulém utkání málem hat-trick, že jo, tam dostal vyčapáno tím pěkným zákrokem, kdy jsem se rozložil na ledě.
Ale sakra, jako, fakt mě to štve. Fakt jako jsem... Já vím, že nemluvím teďka o ničem jiným, ale... Doufám, že se to spraví, doufám, že se to spraví už jen kvůli vám, protože... Je zde furt více nových fanoušků, nebo furt více nových lidí, takhle. Krásný zákrok. Výborně, výborně, jako my rozhodně nebudeme mít dobrou úspěšnost, jako s těma třema fíkama určitě ne. Bychom pustili jeden, tak jako si řeknu, ještě dobrý, ale... No, tam měl Tuka spousta času, tam měl Tuka spoustu času na to se přesunout. Panarin, nebo ne, to nebyl Panarin. To byla hezká přihrávka, ale střelec strašně dlouho čekal, evidentně mu... Evidentně nedostal kotouč přímo na čepel, jak by si přál. O'Reilly, jasně, že jo? No, O'Reilly nakonec se k té střele nedostal. Jo, O'Reilly krásně obrán dvoumi hráči, výborně, na něj se musí tvrdě. Pořádně ho zmaste, namasírujte ho, ať má nějaké to zranění klidně. Ať má pár fialových flíčků. A rozhodně, ať se mu nehraje dobře, protože my potřebujeme ještě obránit 50 vteřin. A Tuka Rask jde z brány ven a já si tady užiju asi srandu. Hezky Keat zachytil, teďka bychom mohli, ne, nemohli, protože čtyři hráči zdecimovali našeho jednoho hráče, který byl tak zoufalý, když viděl celý ten kolos, co se na něj řítí, že nevěděl co s pukem a prostě se nechal čistě jen zbourat. Pojď vystřel, yes! Výborně Keat. Výborně Duncane, skvělá práce. Výborně, pojišťováky doma, dámy a pánové, pojišťováky doma. Takže půjdeme 100% do sedmého utkání, které bude doma. Že bych rád vyhrál, Tuka Rask ještě jednou, zkouší opustit bránu. Já jsem provedl zákrok, vyhazovat jsem nemusel, trošku jsem to tím zdržel. Máme dvoubrankový náskok, jako já si myslím, že už budu v pohodě. Tak tady byl teďka pěkný chaos. Tady byl teďka moc pěkný chaos, 4, 3, 2, 1. My jsme ještě stihli dát gól. Výborně, tak jako dneska jsme vystřílený obzvlášť, jako nebudu lhát. Ale Tuka má jenom 4. Proč nám ukazují chytila, když střílet single? Prosím, jako jasně, chytil, měl pěknou přihrávku. Ryan už tam jenom hodil žabičku, pěkně přímo do středu. Nemusíme nic riskovat, ale pěkně, jako pěkně. Výborná práce, pánové, ještě půl vteřiny před koncem. Proč nenafarmit body, když to jde? Dobrá práce, skvěle. Výborně. Nasázeli jsme jim 6 gólů, opět. Škoda, že nebyly všechny do Tukovy brány, že jo, protože Tuka bude mít i tak dobrou úspěšnost, si myslím, nebo nebude jim mít asi úplně nejlepší. Ale... Chytil 3 asistence, výborná práce, nedivil bych se, kdyby měl teďka 2 do prázdný. Když tady krásně prokličkoval a nahrál Williamsovi. Máme 31 střel. Takže Tuka na tom není tak špatně, jako na mě bylo 13. A já mám 3 góly. Já jsem mohl mít čistý konto úplně s klidem. Prostě nebyly žádný úplně... No, nebo dobře, jako nebyly to nejjednodušší situace, ale nebylo to nic úplně zvlášť náročného. No a Justin Williams nakonec 2+1. Škoda, že ten hat-trick nedovršil. Přál bych mu ho, ale... Dneska dal vele důležité góly a výborná práce, rozhodně jako výborná práce. Děkuju. Každopádně, screeneček máme, takže to můžeme ukončit a jako na jednu stranu mi strašně spadl kámen ze srdce, nebudu lhát. Povedlo se nám vyrovnat stav série, no a půjdeme do sedmé hry, tak... Docela bych byl rád, kdyby tady bylo nějaké interview, ale evidentně pro reportéry tohle to není nic velkého. Sice náš gólman má radost, máme jenom minus 11, jo. Bych teda čekal víc, ale ta výhra asi udělala svoje. My nemáme ani 80% z toho zápasu. Můj bože, já nechci vidět svoji celkovou úspěšnost. No samozřejmě zdatnost nám nedoložil, to jsem taky dlouho neměl, tak málo střel, no nebudu lhát. Jako fakt to na nás moc nepadlo. Ježiši Kriste. Já fakt, nevím, jako takhle moc to nepadlo, to se docela divím. Ale jako byli jsme kousek od 90 zase. A je, máme tady nakonec nějaký ten rozhovor s reportérem. Teď na, pojďte mě zajít, to víš, že jo. Tomáš, některým hráčům se tato příležitost nenaskytne za celou jejich kariéru. Jste jeden zápas od absolutní euforie. Jaký je to pocit?
buď to jako týmový hráč můžeme odpovědět, je mi jedno, jak to s námi vypadá na hnutí, je důležité pro mě, abychom uspěli. Anebo jako hvězda, získání Stanley Cupu by rozšiřovalo řadu úspěchů v mém hokejovém životopisu. Nemůžu se dočkat, až ho po zápase zvednu nad hlavu. Hele, odpovíme jako týmový hráč, jako to je mnohem lepší. Co plánuješ udělat pro to, abyste zvedli pohár nad hlavu vy a ne tým Blues? Slíbit. Mým úkolem je pochytat puky, nic jiného pro výhru udělat nemůžu. Provětrat síť v brance soupeře musí ostatní. To je pravda, vyhrát příští zápas, to bych velice rád, a nebo diplomatický. A což nemůžu, samozřejmě, protože to mám zamčený, že jo, protože v tom stromě dovedností mi přijde takový trošičku waste investovat do těchto věcí. Držet se strategie, jsme tím lepším týmem. Skóre na konci zápasu bude mluvit za vše. Jako rád bych vyjíval tohle, ale můžeme slíbit výhru. Jako proč ne, proč ne. Dívá poslední krok k celkovému triumfu. Neuvěřitelná zábava. Jo, když myslíš, teď jsou hezky pod tlakem. I my jsme pod tlakem. Ten rozhovor nedává smysl. Jako ano, my jsme si to teďka snížili. Ale jako mě osobně to zrovna jako nepřidalo zase tolik. Protože já osobně jsem neskutečně nervní, protože jak už jsem říkal, odchytal jsem prostě absolutní prd. Dneska to fakt jako prostě nešlo. A já se za sebe stydím, ale hele, třeba se to spraví v dalším zápase, je to poslední šance udržet naši tradici a to v každém kole dát si aspoň jedno čistý konto. Takže dámy a pánové, držte mi palce, já tamto čistý konto fakt si dá. Hlavně ve finále. Mua, to by byla úplná lahůdka. Každopádně, dámy a pánové, tohle to bude vše pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám líbila. V případě, že ano, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr. A jo, dole v popisku máte Instagram, Facebook a tak dále a tak dále. Já se na vás budu tedy těšit zase příště. Tudíž zdarec!